Dnes si budu povídat s půvabnou herečkou, která už dlouhá léta dokáže na tvářích lidí vyloudit úsměv. Ne, že by se jí vysmívali, ale zkrátka ji rádi vidí. Nejvíce totiž zapsala do myslí diváku rolí v komediálním seriálu Comeback. A protože jsem měla tu čest s ní trávit několik hodin a dní na place při natáčení jiného seriálu, tak jsem si těch reakcí okolí všímala. Těší to? Chtěla by vrátit čas nebo alespoň natáčení tohoto kultovního seriálu? Dnes s herečkou Kristýnou Laichtovou. Ahoj Kristýnko, já tě tady vítám. Ahoj, dobrý den. Jak se ti daří, máš úsměv na rtu, stejně jako všichni, kteří tě vidí, jak jsem říkala na začátku. Takže jsi nadšená, že jsi odskočila od svých malých dětí a můžeš se chvilku taky věnovat sama sobě nebo nám. Taky to určitou roli hraje, ale hlavně je venku to sluníčko. To je prostě to je teplo. Nábor. Jako no tak to je úplně nejlepší věc. Odkud jsme tě vytrhli, co bys dělala bývala? No, my jsme teďka, tak blíží se Velikonoce a ty my vždycky tradičně trávíme na chalupě na Kokořínsku. A věnujete se malování vajíček nebo ještě ne? Ještě to přijde teprve o víkendu. Jsou ještě holčičky asi malý, asi to není úplně tak. Jako kdybych byla trpělivá a zenová matka, tak asi pravděpodobně to děláme společně, ale protože jsem perfekcionistická pana, tak prostě potřebuji, aby ty vajíčka byly hezký a symetrický a abych měla čím se prezentovat koledníkům, takže to dělám po nocích, aby to Dorotka neviděla, aby mi nedej bože nechtěla pomoct. Je úplně obráceně to, co dělají ostatní maminky, ale máš pravdu, že já jsem takhle s dcerou vymalovávala omalovánky a taky jsem jí vlastně plácala přes ty ručičky, že jsem nesnesla, aby to bylo přitažený a potom ve školce ale perila, protože jako jediná tam nečmárala, ale věděla, že se prostě musí jako vymalovávat. Jako takhle, tak já bych jí tu kreativitu jako nechala, že jo, tu fantazii, tohle všecko, ale já na to, jako já jako rodič na to nemám trpělivost. Mm-hmm. Ale jo, občas jí dám na hraní nějaký, jako ať si maluje tam. No. A pamatuje si to z loňska ještě ne? Asi lidi budou čtyři, kolik je? Čtyři budou. Čtyři budou. Hmm. Takže loni už to nějak proběhlo. Teď tam máme tak tradičně už asi nějakým třetím rokem, to skutečně dodržujeme. A jo, pamatuje si to. Pamatuje si, že chodila s pomláskou, protože tam u nás na vesnici je to genderově vyvážen, takže... Tady holky. Chodí i holky, i kluci, všichni prostě. A ty čekáš doma na koledníky? Nebo jo, no a já mám prostě ty namalované perničky a různě takový ty jedáše a všechny ty jako dárečky a přijdu s tou ošatkou, rozumíš, ano. Mám zapletený cop a v něm pentle kroj. A jsem prostě, no skoro. Prostě si to užívám fakt takovýmhle jako tradičním způsobem. A chodí ještě na té vesnici? Já vím, že to mnohde už není taková tradice. Tam, tam jdou prostě ty tatínkové s těma dětma. Adou. A máš pro ně i nějaký šťopičku nějakého alkoholu? No tak, no, jenomže tam je zase na té vesnici je to blbý, že všichni musí v úterý do práce, že jo? Takže to musí nějak jako domluvit se ženama tolerantníma, aby je odvezli případně. A tvůj manžel plete pomlásky nebo ne? Ne, to u nás v rodině je taková zvláštní tradice, že ženy si vždycky pletou na sebe bič sami. Sami. Mm. No a když jsi byla malá, jak jsi to prožívala jako malá? Čekala jsi, že teda ten výprask bude a ty dcery zase jim říkáš, že prostě ten výprask bude, nebo jste dělali ty legrace, kdy si třeba kýbl vylila na pána, nebo ne. Pak myslím, že po 12. hodině někdo voňavkou mohl polít muže a tak. Jo, to jsme si říkali, že to je nějak, ale vždycky nám někdo řekl, že to je vlastně s přestupným rokem a ten najednou zrovna nějak letos nebyl a tak. A takže jsme vždycky stejně dostali vejprask, takže to bylo úplně jako jedno. A bylo to, myslím si, že když jsem byla menší, takový hodně drsný, no vlastně, že jsme fakt jako dostávali nařezáno. Ale opravdu, taky, že jako, hodně. No, ale teď my to takhle vůbec nemáme. To je prostě hezká tradice. No. A ty jsi zmínila jídáše, děláš je sama. Dělám, no, ale mám takový, já ráda říkám, že to jsou naše prostě tam kokořínské jídáše, ale ona je to možná taková jako spatlanina všech možných různých receptů dohromady, protože jídáše se pomazávají medem, že jo. Je to sladký. No a teď já nevím, jestli se jako pečou, anebo jestli se smaží, my je každopádně teda smažíme a namáčíme je do skořicového cukru. Takže to jsou taky lívanečky. Takový v podstatě, no. Tak. Já nevím, ale říkám tomu naše jídáše, tak doufám. A o perničcích jsem taky na Velikonoce neslyšela, musím říct. No, to je taky, loni jsem to zkusila a docela to jako funguje, no.
jako v jakém smyslu, že to někomu, že někoho tím obdaruješ, že někoho obdaruju a že nemusím dávat ty cukrkandlový bolest zuby věci, ale prostě takový špaldový perničky. A když vykoleduješ nebo dcerka ti přinese hodně vajec, to tak bývá, že ty jich hodně uděláš, odevzdáš, ale zase jich hodně přijde, tak děláš pomazánky. No, to moc neumím, to už potom přenechávám Vojtovi, protože ten vaří. Dobře, takže manžel vaří, ale Kristýnka se chystá na Velikonoce. Ty se teď objevuješ stále ještě v televizi, na televizi Prima na obrazovce, v seriálu První mise. A tam partneří s Honzou Dolanským, se kterým už si ale partneřila i v Ohnivém kuřeti v seriálu. Ovšem, tam jste nepartneřili nebo partneři? Tam ne. Ne. Ale byl to váš sen a oni vám ho splnili. Je, tak já úplně nevím, nemůžu mluvit za Honzu a myslím si, že o tom ani nepřemýšlel, ale jo, já jsem si právě říkala, že by to bylo jako fajn, no a oni nám to tak i nabídli, že jestli bychom nechtěli jít do páru spolu. A je pro tebe důležitý ten výběr těch kolegů, když ti někdo něco nabídne? Já myslím, že čím jsem starší, tak určitě jo, no. Prostě bych ráda trávila ten čas v práci s příjemnými kolegy. Tak. A jaké bylo vlastně to rozhodování, protože už jsi nebyla sama, už jsi měla velkou rodinu nebo začínající velkou rodinu svojí, tak to rozhodování asi nebylo jednoduché, jestli vzít nebo nevzít, protože když je to takzvaně průběžná role, to znamená, že se tam občas objeví, má též méně natáčecích dnů, než když je to takhle hlavní postava. No, to je pravda, ale my jsme, tak je pravda, že já jsem byla jako dlouho těhotná, kojící a pak zase těhotná a kojící a tak už mi to tak trošku jako chybělo a tak jsme se jako doma dohodli, že vlastně, že to zkusíme a uvidíme, no. A myslím si, že jsme to docela logisticky jako vykomunikovali a zvládli s grácí a bravurně. Musím nás jako pochválit, naší rodinu. Já musím říct, že k tomu vašemu pendlování, protože ty seš v podstatě pendler, který byl zmiňovaný na začátku té covidové doby, se hodně mluvilo o pendlerech, tak ty seš v podstatě jedna z nich. Tak k tomu bychom se ještě za chvilinku dostali, ale když jsme u těch seriálů, tak ty jsi v Misi hrála vrchní sestru, v Ohnivém kuřeti to byla cukrářka, ano. A v Gimplu? V Gimplu to byla barmanka. To byla barmanka, já jsem se, jestli to nebyla paní učitelka. Když by si měla vybrat nějakou profesi, která by tě... jsem ještě nehrála. Ne, nehrála, ale která by tě bavila, kdyby si bývala nebyla herečkou nebo nemohla být herečkou, zkrátka ta profese by nebyla možná provádět. Tak kam by si se vrtla? To zdravotnictví by to nebylo? Ne, to určitě ne. Ta zodpovědnost za ten život je pro mě jako... Mám k tomu velký respekt, ale když jsem byla maličkatá, tak nevím z jakého důvodu, no nevím, mě lákala patologie. Protože tam už se jakoby vlastně nedá nic kazit. No, dobře, když to vezmeme. Ne, tak to zhumoru, je hrozně černý, ano. Humor, ale párkrát jsem to takhle už říkala, bylo mi takhle odpovězeno. No, ale spíš jsem přemýšlela jako jazyky, umění, jakýmkoliv způsobem výtvarný, kreativita, no. Já myslím, že tu levou hemisféru mám prostě jako daleko více rozjetou než tu pravou. Jak na ten Gimpl vzpomínáš, to už je taky docela dlouho, ale pořád to opakují, ty jsi vlastně v televizi pořád. Ano, ano. Protože ti to stále dokola opakují a hlavně opakují comeback a ten taky je vlastně věčný. Když jste ho tehdy natáčeli, napadlo vás všechny, že to bude takový kult, že se z toho stane něco tak výjimečného, protože ono to bylo, myslím, i tím natáčením poměrně jiné. Vy jste zkoušeli, jo? Ne, to nás určitě nikoho, nás to nenapadlo, vlastně jsme, skoro by se dalo říct, že jsme v té seriálové tvorbě byli takový jako underground, protože jsme si tam někde v ateliéru šulili prostě asi ve 20 lidech dohromady, ve výsledku to bylo nějaký takový seriálek ve 2 až 3 prostředích maximálně. Nikoho jsme neobtěžovali, nebyli jsme příliš nároční a tak jsme jako tomu moc nedůvěřovali, ale najednou se stalo, co se stalo a už to trvá jako leta letoucí, což je na jednu stranu super, na druhou stranu život jde dál. No jasně, ale byla i na place legrace, nebo to byla dřina dopředu? No to je právě paradoxní, že jako vlastně ne, no. Ani moc ne. No protože tím, jak se to jako zkoušelo, tak je to jako, když si jako naskoušíš prostě nějakou dobrou divadelní komedii a pak to hraješ a aspoň v divadle máš tu reakci toho publika, takže aspoň víš, jak to jako funguje, ale tady vlastně hraješ do té kamery a tam je prázdno. Jo, občas kameraman udělá
Tak víš, že to je docela vtipný, to bylo. Musela si na tu roli dělat konkurs, nebo jak to tak bylo? Jo. Fakt byly kamerovky. Dělali jsme kamerovky všichni vlastně, všechny ty hlavní postavy a dokonce jsme natočili pilotní díl, ne s úplně tou obsadou, která tam ve výsledku potom byla, ale byli jsme na kamerovkách a zrovna jsme se na kamerovkách potkali s Matoušem a s Maruškou, všichni tři, a měli jsme jeden dialog, který jsme dělali všichni tři, který jsme potom točili ve skutečnosti v tom pilotním díle a pak jsme ho točili jako doopravdy už teda. Takže jsme ten dialog, ten trialog už úplně jako nenáviděli, ale nemůžu ti říct, o čem byl, protože už si to nepamatuju. Ale určitě byl vtipný tedy. Ale seriál Mise je vlastně po dětech tvůj comeback, by se dalo říct. Ano. Je to tak. Já bych nerada ještě opomněla další tvůj kultovní film, že ty jsi taková kultovní herečka rovnou. Máš comeback, pak máš účastníky zájezdu, kde není dovolená, na kterou by se nejelo v letadle. No tak tam letadle asi úplně ne, ale třeba v autobusu to pouštějí vždycky. Vy jste odjeli tehdy, to bylo taky výjimečné natáčení tím, že jste odjeli do Itálie a vlastně jste nemohli odcházet na ty představení, na ty dabingy a tak dále. Zkrátka jste tam byli v jedné partě. To taky bylo zvláštní. Tak to by si se divila, my jsme všichni odjížděli. Z Itálie. Ano, z Itálie tam a zpátky. Třeba taky Bob Klepl, ten měl jako představení nevím kolik, hrozně moc a ten jezdil skoro každý den. Takhle jako přes noc. No, že večer odehrál představení, vyzvedli ho řidiči, odjeli s ním do Itálie, tam točil a večer se zase vracel zpátky na představení, nebo to měl až druhý den vlastně a byl úplně jako vyřízený. Takže já jsem měla to privilegium, že jsem tam... Časově nejde, to musel z Itálie jet celý den. Ne, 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 ono to bylo vlastně u Terstu, takže ty dobrý řidiči, což nejhorší historky celého natáčení, jak jedej s řidičem prostě 180 kilometrů po té dálnici klikatý těma Alpama, že jo. A ten řidič sedí vedle tebe a dělá... takhle se propleskává ty tváře, protože usíná a ty úplně, ježišmarja. Takže to bylo jako hrozitánský, no. Ale dojížděli jsme tam prostě ráno, jsme občas tu a tam nějaká zácpa v Rakousku. Tak to já jsem myslela, že jste si to užili opravdu jako prostě ne, já jsem měla privilegium, že jsem tam asi 3 dny jako v kuse strávila. Ale taky jsem hodně hrála a taky jsem právě musela dojíždět, to jsem byla ještě na škole vlastně nějak, no. Tak. A je to tedy o dovolené, máte dovolené rádi a zažila si nějaký takovou dovolenou v mládí, že prostě patří to k tomu ty řízky na tom svahu a já nevím, prostě mít jo, tak, dopředu vybaveno. No, tak moje babička s dědou z maminčiny strany, tak ty to měli takhle hodně, jako měli takový ten hliníkovej, tu přepravku hliníkovou, ve který byly přesně ty řízky a tak jsme to a jezdívali jsme autobusem právě i k moři a jo, zažila jsem to hodněkrát. Dokonce jsem zažila i jednu cestu autobusem, kde se vysílal ten film. Tak to bylo takový zvláštní. No ale teď, když se někam balíte, tak musíš mít taky tady těch krabiček spoustu. Jasně, to je pravda, ano. Je to tak, je to tak. Ale já říkám, jak jsem systematická, tak mi to nedělá úplně tolik problém, no. Když bychom se měli přehoupnout k divadlu, tak nemohu nezmínit tvého manžela Vojtěcha Štěpánka, který je šéf... To není můj manžel, prosím. Pardon. Přítel. Můj otec těch dětí, tak bychom to nazvali dobře. Je to šéf Národního divadla Moravskoslezského. A vy jste spolupracovali několikrát v divadle. Když bychom... Ještě promiň, Adelko, šéf činohry, jenom. Čevčina, dobře, předpisuju si. Promiň, když on na tom hrozně bazíruje jako, trošku. No. Takže ještě, to prosím vás. Tvůj přítel Vojtěch Štěpánek je šéf činohry Národního divadla Moravskoslezského. Vy jste spolu několikrát spolupracovali. Ano. V divadle Palas jste měli donedávna ještě představení, které se jmenovalo Prsa a to on i napsal. Říkám si, o čem to tak mohlo být. I když vím, že za jednotlivými písmeny byla tečka. Ano. První radikálně suverénní aliance. To je prostě taková hra, kdy se sejdou na rodinný oslavě babiččiných 70. narozenin potom kyně. Takže jejich dvě dcery, a teda, no to je takový složitý, no prostě každopádně celá rodina ženská větev. A vzájemně si tak různě jako vyčítají ty životní peripety a co se stalo a jak se to stalo, jedna z nich je těhotná a nechce bejt a ta druhá je v pubertě, je jí 25, to jsem hrála ještě do předloňského roku, že je mi 25. No a je to takový hrozně zvláštní, že Vojta má jako neuvěřitelný vhled do toho ženského světa. Což je jako, nebo mýval teda. No, já myslím, tak... že teď se od toho snaží odstřihnout. Já si říkám, že jste doma sami ženský, že by možná jeden chlapeček mu nevadil ještě.
No ale potom jsi se s ním ještě setkala v Ostravě, kde hraješ v Shakespeareovských slavnostech, mm-hmm. nebo na Shakespeareovských slavnostech představení Zkrocení zlé ženy. Mm-hmm. A to bylo to tvoje první setkání se Shakespearem? No ne, v Plzni jsem hrála Marnou lásky snahu vlastně, ale tam jsem hrála takovou maličkatou roličku na divadelní léto pod plzeňským nebem. Ale jako takováhle velká, jo, to jo. A je to něčím výjimečné, to zkoušení? Vždycky, když si řekneš, budu zkoušet Shakespeara, tak i když je to, nevím, avantgardní třeba pojetí, tak přece jenom to setkání s tím textem je vždycky něčím jiné. No naštěstí je to tím textem, no. Myslím si, že je to jako taková krásná meta, který by se každý herec měl asi dotknout, podle mě trochu, aby věděl, co to jako obnáší, no. A ty jsi zakotvila nedávno také v divadle Mír, nebo ono to nebylo jako asi nedávno, ale oni tam teď hrají v takových blocích, což je nevídané v českých krajinách, si myslím. Takže ty jsi tam nedávno celý únor vlastně hrála, nebo takhle přibližně? Únor, březen, 25 představení, no. Za sebou. Jako za sebou, ale byla tam vždycky jako pauzička, třídenní třeba nebo tak. A hrála si to té nové představení? Nebo to je představení, které jsme naskoušeli těsně vlastně před pandemií a nebo před lockdownem, nebo já nevím, jak se to bude jako správně říkat. Před tou dobou. Před prostě. Tou dobou, takovou, tou temnou. Tak to jsme naskoušeli a hráli jsme to vlastně do nějakého března a v březnu se to zavřelo a pak už byl jako konec. A od té doby vlastně Albert Čuba, který je ředitelem, majitelem divadla, hercem divadla Mír, tak vymyslel tenhle ten koncept, který vlastně jako třeba v Londýně je to úplně běžná praxe, že jo. A já si myslím, že to je asi jedno, co si myslím každopádně. Ne, ale že i pro ty herce to možná je dobré, protože příště se k tomu dostanete třeba za další měsíc, nebo? No on to má tak, že se to prostě odehraje a pak už to skončí. Takže už to jde do derniéry úplně. Už, no už se to nebude hrát. Fakt? Vůbec. Aha, jako. Tak já jsem myslela, že to bude jako jeden měsíc třeba a pak v další sezóně další. Ne, prostě se to nastuduje jenom na tady tu krátkou dobu. Jak co? Oni teda mají jak co, ale teďka zatím mají takový koncept, že se to vlastně skončí po těch x představeních. No. A tvoje spolupráce tedy s divadlem Mír nebo s Třemi tygry, jak je diváci znají, tak to jste začali až teď, teda před tím lockdownem, nebo vlastně tvým vstupem do Ostravy. Spíš mým vstupem do Ostravy, no, tak nějak jsme se začali jako a pan šéf činohry Národního divadla. Tam je to hrozně provázan, protože Albert byl předtím v angažmá v komorní scéně Arena a Vojta tam režíroval inscenaci, která se jmenuje Budovatelé říše a potom tam režíroval obraz od Jasmíny Rézy a tam hrál Albert hlavní roli a oni si tak jako společně provázali a do toho vlastně Albert začal budovat to divadlo, protože to není zas až tak jako historicky dlouho. A v tu chvíli já jsem tam tak nějak jako přišla, začali jsme nějak se poptávat, jestli by něco, co by a tak. No a tak se to podařilo. A předtím jsme vlastně ještě naskoušeli hru, která se jmenovala Bůl. A byla to vlastně o šikaně na pracovišti a tu jsme hráli 14 dní v kuse. To byl takový jako první zkouška tohohle z toho. Jaký vlastně byly ty začátky v Ostravě? Jako ty vlastně pendluješ, tedy nebo dřív si pendlovala mezi Plzní a Prahou, teď už k tomu přibyla právě i ta Ostrava, je to hodně daleko. Ale ty jsi se rozhodla, což je hezký, následovat svého muže, ne manžela, tedy ale svého muže. Ano, a vlastně si tam zakotvila, což je hrozně hezký. Ale jaký to bylo ty začátky pro tebe? No těžký, já právě jako jsem vděčná za to, že mě třeba kluci z Míru nějakým způsobem oslovili a že mi dali trochu práci, protože bych asi zešílela vlastně v podstatě. To ale už tě tam nedal žádnou práci. Ne, to my jsme se dohodli, že to není úplně dobré. I pro ten soubor. Určitě. Určitě to není, jako nikdy to není dobrý. A já jsem vlastně celoživotně na volný noze a nejsem si úplně jistá, jestli vstup do nějakého angažmá jako by mi udělal dobře. No. Takže to, ale bylo to těžké, protože já jsem docela fixovaná na svoji rodinu a ta je prostě hrozně daleko, ale zase na druhou stranu se začala tvořit rodina nová, která tam má nějaké svoje místo a vlastně taky nějaký svůj domov, ale dost často se mě lidi ptají teda tak, kde seš jako doma a já jsem vlastně ale doma jako všude v podstatě. No tak on ti to potom dá ten řád pro ty holčičky, protože to znamená, že když začnou chodit do školy, teď už asi chodí do školky, chodí v Ostravě. Chodí, ale ale to furt ještě není ta úplná kotva, ale až začne nějaká škola, tak se budete asi muset rozhodnout.
Je to tak. Takže to bude Ostrava. ne, to já si nevím. Do té školy. To nevím ještě. Spíš asi ne. Já myslím, že bychom to asi nemohli udělat babičkám holek, který jako jsou fakt strašně daleko a jako dost jim to trhá srdce, no, si myslím. A hlídají často? No to právě moc nejde. Jako. Že jsou s tebou. No, protože prostě jsou daleko. Jako moje mamka, když se vydá na hlídání do Ostravy, tak jede prostě 7 hodin vlakem, že jo? Takže ono to je jako náročný. A Vojtova maminka, tak ta je zase to má ale dobrý, protože jede 3 hodiny, ale má to skoro zadarmo, protože už je ve věku. A těmi českými drahami je to přece jenom taková jako krásná cesta vyhlídková, ale dá se zvládnout maximálně jednou za měsíc. Takže to máš složitý i v tom hlídání. No to nemám. Nemáš jako žádné hlídání? Nemám, no. Kromě školky a občas nějaký kamarádky z divadla, tak... My se tady na dvojice s Kristýnkou Lejchtovou usmíváme, protože my teď v písničce, jenom abych vás posluchače někdy zavedla k nám do toho rozhovoru a oni jste nepřišli, tak jsme se bavili o tom, co nás teď čeká. A Kristýnka řekla, že jí vlastně čeká sázení jahod a podobně, že to je pro ní důležitý. A já se ptám už teď živě, kde je budeš sázet? Bude to v Plzni, v Praze nebo v Ostravě, a nebo na Kokořínsku? No, tak ono je nejlepší vysadit je všude, a pak většinou se stane, že třeba odjedeme do Chorvatska, takže tu sklizeň nikdy nezažijeme v podstatě, takže ty jahody tam... Jako, my to máme s rybízem. Vždycky, když jako je rybíz, tak my jsme pryč. Přesně. No, a zahradničení tě baví teda? No, na té chalupě mě to baví a třeba v Ostravě máme balkon, tak tam mám jeden takový ten, jak my říkáme, truhlík. To říkáte správně. I my tomu tak říkáme. No jasně, že jo, to je normální. Ale já to řeknu v Ostravě a oni říkají, co řík, proč si země. Já vůbec nevím, jak oni tomu říkají. Oni mají taky různě takový jiný slovníky, kterým já moc nerozumím. Jako musím říct, že začátky v Ostravě byly teda jako hodně lingvisticky náročné, by se dalo říct. Takže... Některé výrazy si ale pochytila určitě. Jo, tak většinou, když tam jsem delší dobu, tak prostě mluvím krátce. Potom už to člověk chytne i tu intonaci. Jako rychlý, no. Já si myslím. Ale ty jsi vlastně tam šla ještě svobodná, tak to seš dodnes tedy, mm-hmm. ale šla jsi tam i bezdětná. Mm-hmm. A obě děti si porodila tam. Ne. Kde jsi rodila? Já jsem, Dorotku jsem porodila v Rakovníku. A to další místo, kde žijete? Ne. Ne, to bylo, protože je tam taková vstřícná porodnice. Mm-hmm. A Rozárku jsem porodila doma. Doma. Ano, kde? To je důležitý zase. V Praze. Ty jsi porodila doma v Praze? Jo. A nebála jsi se rodit doma? Ne, nebála. Jako po té první zkušenosti? I po první zkušenosti, i tak jako s informacema. Navíc jsem měla porodní asistentku, která teda to nestihla, ale... Vlastně jsem Rozárku porodila úplně sama. No, a neměla jsi plán B? Jo, samozřejmě, že jsme měli plány B, měli jsme cesty do porodnic, všecko, co by kdyby. A měli jsme takovou ráznou porodní asistentku, která říkala, hele, prostě ty rizika jsou takový, kdyby se stalo cokoliv z tohohle, z toho, tak prostě okamžitě jedeme, na to je čas, je to v pohodě to. Takže nás tak jako uklidnila, informovala, měli jsme fakt jako spoustu informací a nebáli jsme se, protože prostě pár set kilometrů od našich hranic je to úplně normální, jenom tady je prostě nějaká uměle vytvořená strašárna toho, že to nejde a že to jako všichni musí umřít. A když bychom měli zmínit výchovu dívek v Čechách, na výchově jste se s manželem nějak dohodli? Ty, já myslím, no, ráda bych řekla, že ještě brzo, ale ono už bohužel jako není, no. Ono už to začíná, ta osobnost těch 4 letech je prostě úplně šílená. A teď a je to hrozná jako alchymie, jak uchopit to vyrůstající dítě tak, aby se úplně jako ten, jak je to s tou větívkou, která se má ohýbat, že, dokud je mladá, tak aby se úplně nezlomila, ale aby se tak jako pěkně jako vyrůstala a obrůstala listím a tak. No, tak je to hrozně složitý, ale jako naše Dorotka je prostě, já chci, a svět se bude točit kolem mě. No. Po kom to ta holka má? Určitě po manželovi. Pardon, pro tvé muži. S Kristýnkou si povídáme stále na dvojice v blízkých setkání. Posloucháte blízká setkání s Kristýnou Lejchtovou, herečkou to, která za mlada dělala bojová umění. To mě zaujalo na tobě, že jsi sportovkyně v podstatě. I když přiznám se, nejhorší, když řekneš, že jsem to dělala za mlada, to je nejhorší. No, ale věnovala jsi se tomu.
No, když mi bylo 12, tak to je jako, že dítě v pubertě. No, pomohlo ti to nějak v životě? Nepomohlo mi to úplně v životě, no. Jako když přišlo na útok, tak jsem se nedokázala ubránit, ale protože mi bylo 12 a... Já musím říct, že teda, když už jsi zmínila ten sexuální útok, takže mě u toho zaujalo, že ty si říkala, že ti nepomohla ta terapie, ten psycholog, že ti nepomohl, že ti pomohlo až to, když to začala sdílet s někým. Myslíš, že to byla chyba toho lékaře nebo toho doktora, nebo je to jenom tvoje vlastně osobní zkušenost, to znamená, že asi ta psychologická pomoc prostě vždycky pomůže. Nebo je dobré ji vyhledat v případě, kdyby já myslím, že jo, že to asi to jo, to určitě, jakoukoliv pomoc je asi dobrý vyhledat, záleží na tom, jak moc se člověk chce někomu otevřít, někomu cizímu v podstatě, no, tohle prostě byla taková cizí paní, která jako snažila se, bylo to jako fajn, ale jako otázka, a chceš si o tom promluvit, si myslím, že na ní je jediná jednoznačná odpověď, že ne, no, v podstatě, že to nechceš říkat, promluvit. Ale cizímu člověku to jako fakt nechceš jen tak, zvlášť to bylo celkem čerstvý, potom vlastně ta terapie, takže to bylo takový musí to člověk taky asi musí trošku zpracovat sám, nebo já jsem to tak měla, že to bylo jako, že je možný, že obecně by to možná pomoct mohlo, anebo to byla konkrétní tedy paní doktorka, která třeba ti jako dítěti nesedla, že možná kdyby byla mladší, nebo měla nějaké jiné s tím zkušenosti. Ale taky já jsem měla jako nejlepší kamarádku na základce, který jsem to řekla okamžitě a tím, že jsem to jako sdílela hned, tak to vlastně se jako celý tak jako začalo léčit sama. A mamince si to řekla? Taky hned. Že jsi s tím neměla problém. Když bych se tedy od toho zase odprostila, abychom nekončili takhle dramaticky a smutně, tak ty jsi i závodně lyžovala, když jsme tedy u těch sportů. To jsem teda viděla teď na tvém Instagramu a mě to úplně zaujalo, jak to je nádherný, že i když se tomu člověk potom nevěnuje jako celkově, nebo vlastně tomu věnuje třeba pár let jenom v tom mládí, pak ve 14 už je, všechny sporty jdou tam, protože má člověk jiné zájmy, tak to v tobě zůstane. Jo, já jsem za to moc vděčná teda, no, ale musím říct, že to byl jako opravdu šílený drill u nás v rodině, protože my jsme tak jako směrem k Šumavě, takže my jsme jako opravdu každý víkend, skoro každý prázdniny trávili na těch horách, na těch kopcích a závodně jsme se snažili jako lyžovat a když jsme dovršili vlastně hranici třetího roku, tak jsme se museli všichni už naučit jako lyžovat, jo. Takže to bylo takový náročný a jezdila jsem i třeba sama se školou lyžování, že mě mamka posadila v sobotu ráno v 7 třeba na autobus a jeli jsme na to. A je fakt, že já jsem to nenáviděla, protože jsem si chtěla malovat, víš, protože jsem chtěla být jako kreativní. Děkuju za to, protože prostě ten základ tam je nějaký a pak jsem se k tomu vrátila a sjíždět ty alpský kopce tímhle s tím stylem. A ne plůžit, je prostě fajn. Tak moc ti děkuju, že jsi nám takhle poradila, že určitě tvé holky budou také lyžovat, budou takhle frajeřit, až jim potom bude víc. Že budou prostě oslňovat celý svah, protože budou mít dobré základy. Moc ti děkuju, že jsi přišla z Kokořínska, zase tě vypustím do těch Velikonoc. Užij si to krásně, samozřejmě i s celou tvojí rodinou, i s tím přítelem. Ano. A měj se krásně. Já děkuju. Taky moc děkuju za pozvání a mějte krásný den. Mým hostem dneska byla herečka Kristýna Lechtová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.